Tak já jsem se narodila v Praze v roce 64. Můj tatínek byl parazitolog a maminka interiérová architektka, takže tam nebyl nikdo vyloženě živící se volným uměním. A asi i proto rodiče mě a moji sestru vždycky zrazovali od toho, abychom se snažili provozovat kreslení a případně psaní jako hlavní náplň svého života. Takže já jsem věděla, že sice mě hrozně to kreslení baví, i mě občas někdo řekne, že jsou ty obrázky hezké, ale vždycky jsem si lámala hlavu, čím bych vlastně měla být. A rozhodla jsem se posléze studovat divadlo a vystudovala jsem divadelní dramaturgii na DAMU a vydržela jsem v divadle jenom jeden rok, protože se mi zdálo, že co by dramaturg, nemám dostatečně velký prostor to dílo ovlivnit. Takže mě vyhovovalo mnohem víc, když člověk si to může sám vymyslet i sám udělat. A to trvá dodnes. Takže já vlastně jsem po té velmi krátké divadelní kariéře se rozhodla psát o divadle, ale během toho už jsem kreslila krátké vtipy do dykobrazu a vlastně už i komiksy, protože my jsme tomu říkali kreslené vtipy v několika částech, nebo prostě vlastně to byly stripy, ale tehdy se tomu tak neříkalo. Takže to byly vlastně moje první uveřejněné komiksy. No a pak jsem takovou náhodou s mojí sestrou vlastně začala dělat Anču a Pepíka, aniž bychom věděli, do čeho se pouštíme a jak zásadní roli to bude mít v mém životě. Protože my jsme jezdili na takovou chalupu do Krkonoš a většinou jsme se tam bavili nějakou jako tvorbou, že jsme si spolu kreslili nebo něco takového a jednou večer jsme vymysleli tady ty dvě postavičky, Anči a Pepíka. A nevěděli jsme přesně, co s nima chceme dělat, ale usoudili jsme, že na animovaný film jako nemáme dost peněz a že je to naprosto ve hvězdách nemožný, abychom se snažili udělat animovaný film. A tak jsme se rozhodli, že uděláme komiks a z čeho zkusíme nabídnout. To se ovšem ještě psal rok 1986, byl ten první nápad. A trvalo to asi 2 roky, než jsme to nakreslili. Takový první příběh, který měl asi 32 stránek. A my jsme ho, podařilo se nám ho vydat v nakladatelství Panorama v takové edici tenkých sešitů, což tehdy bylo jedno z mála míst, kde se vůbec nějaký komiksy objevovaly. Pak přišla revoluce, já jsem se vrátila do Prahy z toho Šumperka, což bylo divadlo, kde jsem ten rok pracovala jako dramaturg. A potkala jsem pána, který nám vydal ten první příběh, který už byl v časopise Čtyřlístek. Časopis Čtyřlístek je legendární časopis 60. let, který vychází až do dneška. A myslím, že neexistuje Čech, který by neznal ten pojem. A on mě nabídnul, že ať pokračujeme s těmahle dvěma postavičkama, které se mu líbily, a já jsem to nabídla taky mojí sestře, ale ta už v tom nechtěla pokračovat, takže jsem řekla, že to budu dělat sama. Anču a Pepíka jsem do Čtyřlístku kreslila 10 let a po 61 epizodách už jsem toho měla dost. Takže jsem se rozhodla, že toho musím nechat, protože chci mít život naplněný ještě jinýma věcmi než Ančou a Pepíkem. Měla jsem pauzu asi tak 2 roky, kdy jsem udělala jeden komiks na zakázku a kdy jsem dělala možná nějaký ilustrace, ale v zásadě jsem se spíš rozmýšlela, co budu dělat dál. A potom mi došlo, že komiks může být i pro dospělý, přestože u nás tehdy ještě žádný komiksy pro dospělý nebyly. Vymyslela jsem příběh, který později vyšel jako Anna Anka Val, Anna chce skočit česky,
a shodou okolností, shodou synchronicit se mi podařilo, nebo spíš ne podařilo, ale jsem našla francouzského nakladatele a to byl začátek mojí spolupráce s Thierry Grandstaenem a jeho tehdejší Edition de Londres. Následovala knížka Les Sauvages, divoši, která už vyšla v podstatě simultánně s francouzským vydáním a detektivní komiks na odstřel. A potom se mi vrátili Anča a Pepík do života. Jednak konečně se podařilo vydat je knižně ve třech svazcích. A potom někdy v roce 2010 se ozvala Česká televize, že by rádi udělali kreslený seriál s Anči a Pepíka, ne večerníček, protože večerníček má jenom 7 minut, ale nový formát 13 minut seriálu. Takže vlastně ten úplně původní nápad, který jsme měli se sestrou, že bychom rádi z toho měli animovaný film, se vlastně po mnoha a mnoha letech vrátil. Pro ten animovaný film jsem napsala scénáře a pracovala jako výtvarník a zkusila jsem si, jaký je ten rozdíl mezi animovaným filmem a komiksem a od té doby jsem moc ráda, že dělám komiks, protože je ten animovaný film nesmírně náročný a závislý na penězích a na práci ostatních lidí a já mám radši, když si to všechno můžu ohlídat sama. Pro Českou televizi taky kreslím adventní kalendáře pro web dětský, který jsou velmi populární a občas dělám i nějaké věci jiné než komiks, ale sama se cítím hlavně jako komiksová umělkyně. Toto zní zajímavě. Pro mě je to ideální způsob vyjádření, protože já potřebuju se zakotvovat nějak v tomhle světě tím, že něco vytvářím. A dlouho jsem nevěděla, jestli budu, teda zase mluvím o dětství, že jestli budu psát nebo kreslit. A ten komiks je taková věc, která tyhle dvě puzení spojuje dohromady způsobem, který mě pořád nepřestává okouzlovat.